Dobrý den, vítám vás u prvního dílu Na boso zdraví, kdy jsme si vybrali téma valgózní kotníky a kolena do X. Tímto dílem vás provedu já a jako odborníka se budu ptát tady Edity. Děkuji, že jsi přijala pozvání a já vás zdravím. Pustíme se společně do toho. Edito, jako první pojďme prosím říct, co všechno ovlivňuje vlastně celý vývoj nohy. V první řadě je strašně důležité si uvědomit, že ta nožička se vyvíjí vlastně už od těch prvních dnů. Dětské nožičky se vyvíjí vlastně už v těhotenství, v bříšku maminky, takže už ten prenatální vývoj je strašně moc důležitý. Tam v případě třeba, že ta maminka má málo místo v děloze, tak se to dítě pak může rodit s různýma vývojovýma vadama, nebo vývojovýma polohovýma vadama, ať jsem přesná. A ta nožička se vlastně pak vyvíjí už od narození až do té dospělosti a vlastně i během celého života je schopná ta noha se měnit. Takže určitě potom během toho prvního roka tam jsou takové jako největší vlastně změny pro tu nohu, protože ta nožička najednou musí začít fungovat třeba při chůzi, že jo, při stavění se. Jo, teď to dítě objevuje svět, že strká si palce do nohy, za trošku z druhé strany teďka koukám. Jo, než od toho začátku. Každopádně v tom vývoji, to je jedna věc, tohle to vlastně důležitý. Další věc je genetika, kdy vlastně se dědí velikost a tvar kostí, se kterými úplně nic neuděláme a dědí se i laxicita vaziva. Takže pokud rodiče jsou vlastně s hypermobilitou, tak se může stát, že i to dítě bude prostě hypermobilní. Takže to máme tohle. Potom nám tam spadají ty vrozené vývojové vady. Tam můžeme mít třeba vrozenou deformitu toho chodidla, která je pak potřeba řešit, něco se řeší operativně, něco masážema, protahováním. A tam je toho zase prostě strašná spousta. A je to tak obsáhlý téma, že do toho bych radši nezabrušovala tady v tomhletom tématu. Hlavně hodně asi individuální, že se to přesně prostě, aby z toho někdo nechytnul jako dogma, že tak to je. A tak. Jo. Dalším je ten psychomotorický vývoj, který už jsem vlastně zmiňovala. Tam je pro nás nejdůležitější to pasení koníku, jak to dítě vlastně už páslo, protože tam můžeš vidět první ty patologie, ty náznaky, že bude něco špatně. Potom, jak to dítě leze, jestli vůbec lezlo. Jo, strašně důležitá je kvalita pohybu. Že sice hezky, že mi tadyhle dítě lezlo 4 měsíce, ale dělalo to špatně, tak sice lezlo, ale není to úplně OK, že jo? Dokážu já jako rodič tohle nějak poznat, jako jestli leze, protože já vidím, že leze, pohybuje se, ale co je dobře, co je špatně. Takhle, když si ten rodič není něčím jistý, tak prostě má navštívit toho dětského fyzioterapeuta. Jo, to je takový jako dogma, že prostě je to špatně? Jdi se zeptat tamhle rovnou na fyzioterapii. Jo, to nejde úplně určit od toho rodiče, protože ten rodič to málo kdy vidí. Už třeba i to pasení koníku, jo, ten fyzioterapeut dětský ti tam uvidí, že to dítě má třeba zvrásněný hrbík za krkem, jo, nebo zvrásněnou bederku. To není úplně dobře po bederku, oblast bederní páteře. A potom, když třeba leze, tak to dítě může vytáčet jednu nožičku jako vlastně ven, nebo i v obě. Jo, to špatně vlastně tam by ty nárty měly být položeny dozadu. Takže jako rodič, jo, můžeš to vidět, ale většinou to rodiče neví. Neví, že to je špatně. Jo, nebo i ten set dve, že jo, jak se hodně tak jako řeší, tak ono ne vždy je to špatně. Zase je potřeba nechat zhodnotit to dítě. Další, co nám ovlivňuje ty nožičky, tak jsou pohybové možnosti a nějaké dopomáhání od rodičů. Jo, že spousta těch dětí, i když dneska už díky internetu už to není tak jako masivní, tak často se může stát, že ty rodiče to dítě posazují předčasně. Jo, v těch polštářů, že tam rozvalej. Do sportáku se dávají třeba děti hrozně brzo. Jo, že vyrostou z korby, tak je rodiče šupnou do sportáku do polosedu a už i to je špatně. Jo, že to dítě prostě dokud samo nesedí, tak by nemělo jít do sportáku. Taky ty hopsátka, chodítka, i aktivní chodítka jsou špatně. Jo, že vlastně už máš dneska na trhu, jak je to, co dítě tlačí před sebou. To je docela často i diskutované třeba na nějakých těch maminkovských skupinách, že jako oni nám doporučili chodítko, aby se teda rozchodil, nebo ona tlačí kočárek. A to dítě se mu nechodí, ale tlačí kočárek, že jo. Jo, přitom, když si to vezmeš, tak je to i nebezpečný, co kdyby ty kolečka podjeli. On je rozdíl tlačit židly a tlačit něco na kolečka. Zkrátka ta intervence toho rodiče by neměla být dál, než to dítě zvládá samo. Přesně tak. Takže až si dítě sedne samo, tak ho můžu posadit. Až začne chodit, tak ať tlačí. No, ať tlačí. To je zase to, co tlačí. Jo, když ti jde tlačit tu židli, tak ta je stabilní. Je to něco, co i brzdí a je stabilní. Už ti jde proti nějakému odporu. Ale když máš takový ty chodítka, které jsou vlastně s těma kolečkama, tak to dítě nechodí. Ono padá.
Jo, a reflexně ti dát nohu s přidržením. Ne, tam jde o to, že vlastně to dítě, jak se vlastně nakloní do toho tlačení, tak padá a reflexně dá tu nohu dopředu. Takže to není vlastně chůze jako taková, ale spíš takový reflexní pohyb, aby to dítě nespadlo. No. Takže chodítka úplně vyhoďte. Vůbec nikomu nedávat chodítka. Chození za ručičky? Taky to není ideální. Když už jako chci tomu dítěti pomoct, tak ho čepnout fakt v podpaží. Aha. Jo, nikam netahat ty ruce, zase se to tam mění. A mám mu pomáhat? Ne. Nejlepší je opravdu nepomáhat, to dítě si na to přijde samo. Samozřejmě jsou děti, které budou chtít chodit za ruce, že se cítí vlastně jako stabilnější, pomáhá jim to. Jo, třeba naše dcera, mám takový příklad hezky, ta než začala chodit, tak chodila kolem zdi a takhle se držela ty zdi. Jo, že prostě měla tu jistotu, psychická ty opory. Opora. Jo, ale ono kolikrát stačí i třeba dát hračku do ruky a to dítě už má tu jistotu. Jo, takže spíš jako nějakýma takovýma impulzama, než jako, nebo posílat si ho rodiče mezi sebou, třeba na 2 metry. To je super, to dítě má motivaci jít k tomu rodiči. Ale určitě nedělat to, že prostě hele pojď, on tady už udělal pár kroků v prostoru, tak ho čapnu za ruce. To ne, to ne. To super. Ne. Další faktor, který nám ovlivňuje, tak obouvání předčasný, jakmile to dítě nechodí, přesně nedávejte mu boty. Jo, to je, jako ona je to hrozná frajeřina mít v kočárku adidasky, ale fakt je to zbytečné a to dítě fakt první ty 2-3 měsíce, klidně i díl, pokud je léto, tak ty boty fakt nepotřebuje. Nechat ho těpat co nejdíl na boso, venku, doma, všude, jo, ať opravdu tamhle si na to zvykne, na tu chůzi, ať se posílej ty svaly. Jo, vlastně cokoliv já dám na nohu, i ponožku, tak vlastně už ovlivňuju tu propriocepci té nohy a nemůže tak vnímat ten terén, takže se tolik třeba nepřizpůsobí. Jo, třeba teďka v časopise Umění fyzioterapie byl krásný článek od Kláry Levitový. Jak ty děti by měly být vlastně úplně nahý. Na boso. Ideálně. Jo, aby vlastně vnímali všechny ty věmy, aby se vyvíjeli tak, jak mají. Chápu, že jako v -5 to dítě jako v kočárku nenecháte. Úplně jako nahý. Ale zrovna jsem tam četla, myslím, že to tam psala ona, že dát prostě radši teplou deku přes ty nožičky, než aby byly ty nožičky v těch ponožkách. Že i ty, prostě i ta ponožka vlastně tou malinkou, že chrupavkovitou nohu, že jo, tak sevře. Ona ta nožička se přizpůsobí fakt všemu, no. A kolikrát ty ponožky jsou problém, že rodiče kupují fakt maličký ty ponožky. Jo. Přiznám se, že i já jsem tuhle chybu udělala párkrát, když jsem vzala moc malý ponožky. A říkám, že málo kdy dostane. Nebo pak dupačky, že jo, a ty prostě tak hold mají nějaký. Ty mi nesnesla, protože měla hrozně velký nohy a do těch se ani nevyšla. Jo, ale je pravda, že ty dupačky jako mývají malý nožičky a ještě jsou krátký. Pojďme teda shrnout bodově, co ovlivňuje ten vývoj toho celého chodidla, možná celého toho pohybu. Tak, genetika, vývojový vrozen vady, pak tam máme psychomotorický vývoj, k tomu tam navazuje to dopomáhání od těch rodičů nebo nějaký ty pomůcky na dopomáhání, kvalita, kvantita toho psychomotorického vývoje a pak teda obutí a vložky do bot teoreticky. A pojďme na to konkrétní téma, který jsme si teda vybrali, valgózní kotníky a kolena do X. Dá se nějak tyhle dvě témata definovat, jako zabalit je do té obálky, aby jsme věděli, o čem opravdu konkrétně mluvíme? Tak jedná se o ortopedické diagnózy. V první řadě je důležité říct, že vždycky do určité míry, v určitém věku jsou tyhle diagnózy fyziologické. Co znamená fyziologický? To znamená, že jsou přirozené. Jo, že vlastně to dítě, když začne chodit, tak tím, jak působí vlastně všechny ty síly na ty klouby, tak je jasný, že ten kloub prostě se mi bude trošičku deformovat do toho X-ka, do té valgozity, ale jenom do 15 stupňů. Jo, jakmile to nad těch 15 stupňů, tak už potom se můžeme bavit o tom, že to je patologický a je potřeba to řešit. Patologický znamená nějaká jako vada, že nebo že to je špatně. Jo, je to teda vyosení kloubů do X. Jo, jsou valgozní kolena, valgozní kotníky. Aha. Když to dítě začne chodit, zatěžuje ty klouby, ještě nemám osvalen vlastně ty chodidla a celkově ty dolní končetiny třeba natolik, aby to zvládlo zacentrovat tu nožičku, tak můžeš pozorovat ty X-ový kotníky. Nebo valgozní kotníky, ať jsme přesní. A zároveň můžeš pozorovat nohy do O. Jo, to dítě vlastně, když si začne stoupat, začne obcházet a chodit, tak ty nožičky jdou fyziologicky do Očka. A potom třeba okolo toho 3. roka života se začne měnit to postavení v kyčelních kloubech a začnou ty nožičky xovatět. Takže do určitý míry je zase tady
to x-ový postavení těch kolínek normální a není potřeba třeba řešit, protože okolo 6. roka se nám to začne zase vracet zpátky. Hmm. Jo? Ale ty kotníky, oni, doktoři mají jakou tu magickou trojku. Čekáme do 3 let, co to udělá. Je to zbytečný. Jo, určitě není třeba takhle čekat, protože čím víc se tam prohlubuje ta patologie, tím větší škody tam jsou a tím hůř se pak s tím dítětem třeba pracuje. K těmhle těm valgozním kotníkům je důležitý říct, že je potřeba rozlišovat valgozní kotník a valgozní kotník. Jo, něco je teda fyziologie, to je do těch 15 stupňů, to už jsme si řekli. A pak jsou tady takový krásný 3 diagnózy, které se schovávají za tu valgozitu, to, co ty lékaři už třeba úplně neřeší. Jo. Všichni mají pedesplanovat valgy, jo, plochou boče nohy a tím to pro ně končí. Jo, nebo pedesplány, jakože plochý nohy. My už dneska víme, že jsou tam 3 různé problémy a to je buď to teda ta plochá noha, ten pes planus, a to je strašně málo lidí, který mají a o tom se budeme bavit potom u těch propadlých klenek. V dalším videu, tak tomu se budeme věnovat vlastně celý téma. A pak jsou tam další 2 a to je ten pes planovalgus, což je plochovbočená nožička a druhý je hyperpronační syndrom. U té plochovbočené nožičky je ten obraz právě, že tam může být ta plochá nožička a k tomu ten valgozní kotník. A když vlastně si to dítě posadím na lehátko třeba nebo prostě do odlehčení tu nožičku, tak vidím, že se mu tam vytváří takhle lembička. Jo, tam už se zase potom budeme bavit v tom dalším díle ještě o to jí funkčně plochý a plochý noze, tam je další pak ještě rozlišení. A pak je tam ten hyperpronační syndrom a to se vlastně netýká nožičky jako takový, ale už celý dolní končetiny. Jo, že vlastně už od kyčle je tam velká vnitřní rotace celý ty dolní končetiny, takže právě tam jsou i zvětšen ty x-ový postavení kolínek, je tam ten valgozní kotník, vlastně to stojí na té vnitřní hraně toho chodidla a tam je vlastně specifický obraz i na podoskopu, že to dítě je vlastně v tom vnitřně rotačním postavení, ale otisk je vlastně třeba jenom pata a přednoží, že chybí ta střední část, vlastně ta malíková hrana může chybět. Jo, to je takový asi nejčastější tenhle ten obraz, ale není to pravidlem. Jo, může být prostě, že ta klenba vypadá fakt krásně, celý ten otisk a bude to fakt jenom vidět v tom postavení ty dolní končetiny. Jo, že když si to dítě postavíš, tak vidíš, jestli stojí opravdu těma kyčlem do té vnitřní rotace, anebo jestli je problém jenom dole. To už většinou pak zjistíš podle pár vyšetření. Jo, tam zase, pokud prostě ten rodič pozoruje, že tam ta vnitřní rotace je, tak by měl navštívit toho odborníka. Jo, protože třeba to dítě už od malinka, když si špatně stoupá vlastně přes ty vnitřní rotace, že vlastně se stoupne do toho rytíře a kolínko mu spadne dovnitř a on se přes tu vnitřní rotaci vlastně zase zvedne, tak tam strašně působí právě síly na tu nožičku, ty pronační a dělá to tam neplechu. Teď ses možná dostala k tomu, kdy vlastně začít řešit tyhle ty věci. Důležité je pozorovat to dítě a když tuším, že tam asi něco je špatně, mám teda čekat do 3 let toho dítěte? Co nejdřív. Všechno co nejdřív. Jo, já třeba beru děti, které chodí aspoň 6 měsíců. Je to z toho důvodu, že v 6 měsících, nebo po 6 měsících samostatné chůze už by měla být viditelná klenba. Jo, často se setkávám s tím názorem, že on tam má ten tukový polštářek. No, nemá. Jo, už je tam opravdu třeba propad těch kloubů takovej, že to působí jako ta plochá noha, ale ono stačí si to vyšahat a jako odborník už pak zjistíš, jestli je to měkký nebo jestli tam nějaký problém. Jo, ale zase tohle to už je pak na návštěvu toho fyzioterapeuta. Takže už v tom roce a půl se teda dá říct, že ty věci nejsou fyziologický, ale jsou už patologický. Přesně, a je třeba začít na tom pracovat. Tak. Protože čím více asi oddálí tato ta jako péče, tím horší to bude. A pak dospělým člověkem se to asi dělá ještě hůř tohle, že? Jak co? Ten dospělý zase už jako víc třeba chápe, co po něm chci a už si vlastně za sebe přebírá tu zodpovědnost. Jo, děti jsou furt to zodpovědné rodiče.
Takže tam je to i hodně o rodičích. Jo. Já vždycky strašně chválím ty rodiče, kteří mi právě takhle přijdou a vidím tam ty výsledky, tak vždycky jo, jste fakt super, že jste to takhle dotáhli. Dobře, ono je to fakt hodně o těch rodičích. Jo. Protože čtyřletý dítě si to neuvědomuje, že by mělo cvičit, že jo. Takže je to o té důslednosti rodičů. Jsi vlastně říkala nějaký 15 stupňů, že by se mělo hlídat plus minus nějaký věk, ale úplně si nedokážu představit, jak vlastně odhadnu, že to je 15 stupňů. Dokážu já jako rodič nějakým jako běžným okem zpozorovat, že to je opravdu, jako co mám teda hlídat? Lecos jako rodič můžeš pozorovat, protože třeba Lucka Kinclová má úplně super e-book. Koukněte na www.luciakinclova.com. Nevím, jestli stojí asi 300 ten e-book, jsou to dvě knížečky, jedna je právě o té teorii a jedna je potom se cvičením. A zrovna Lucka tady má takový krásný obrázek, tak, kde jsou vlastně vidět osy toho chodidla a tady vlastně, kdyby jsi takhle prodloužil tu osu, tak změříš ten úhel mezi tímhle a tím rovným. Jo, jo, takže a tam vlastně, na jedné noze vidím, že to chodidlo je v ose. Přesně tak. A na druhé noze vidět, že ten kotník padá. A změříš si tu osu vůči střed paty. Což vlastně zvládne už možná i nějaká aplikace v telefonu. Přesně tak. Přesně tak. Já se to tady můžu malovat i v tom poroskopu třeba, když potřebuju zrovna ukázat. Ale vlastně ta valvozita kotníku, tam máme posun, já nevím, jestli to bude, tý patní kosti. Jo, takže tě to vlastně pak jde do toho X-ka. A v případě, že to dítě fakt jako víc stojí na té vnitřní hraně a právě i při tom pohybu to používá špatně, tu nožičku, tak tady je taky krásný balkónek, jmenuje se to sustentaculum talii, na kterém vlastně sedí ten talus, tahle zní kost. A v případě, ona je do nějakých 6-7 let zhruba chrupavčitá. A pak teprve vlastně směnou chrupu začne kostnatět. A v případě, že tam působí právě ty pronační síly, tak ten balkonek se sešmatlá. A pak vlastně ten talus nedrží na tom balkonku, ale sjíždí furt dolů. Jo, takže tam už se pak musí makat opravdu na těch svalech, aby takže vlastně, pokud já si jako dítě zničím ten balkonek, tak víceméně pak mám problém do konce života? Dá se to tak říct. Jo, ale dá, je to vycvičitelné, prostě, že ty svaly ti to udrží. Vlastně u té, nejenom dětské nohy, ale celkově u nohou je strašně moc důležitá opora o palcový kloub. Tady ten. Jo. Problém bývá, že ty děti, jak jsou zvyklí na to, že ta nožička leží trošku v té pronaci, celkově v té vnitřní rotaci, tak ten palcový kloub pasivně leží. Jo. Takže ty pak, když s nima začneš cvičit, tak oni krásně zacentrujou, ale tady ti zvednou ten kloub. Aha. Jo, že spousta dětí vlastně neumí zrotovat tu nožičku, aby přilepili zpátky ten palcový kloubík. A vlastně pokud já chci mít zdravou chůzi, tak potřebuju mít přilepený ten palcový kloubík. Jo, to je docela důležitý. Jo. Že to jsem zapomněla párkrát zmínit před těma rodičema. A oni sice mi tam cvičili tak jako hezky, ale furt tam měli odlepený ten kloub. Takže to dítě pak, jakmile se zase stouplo na ten podoskop, tak to nebylo úplně ideální. To je vlastně hezký, jak se celý provazuje, protože když teď mluvíš přesně o té jako, podpoře, tak já si vybavuju tu jako vysokou botu s opatkem, kde vlastně dítě si najednou zvykne, že mu tam drží tu nohu ta bota. Ale to dítě se vlastně jednou vizuje, že jo? A už to tam nedrží. Hele, ono ten opatek... Tam by ti měl vlastně jenom navádět tu patu do té osy. Problém je, když je pevný kotník. Tak, tak, tak. Jo. To jsem to je zase opatkem, věc, kterou si hodně lidi třeba pletou. Že jim doktor řekl, že má mít dítě pevný opatek a přijdou s kotníkovýma tuhýma botama. Jo. Že ani ten prodejce občas, promiň, neví. Nebo pletou si to. Jo. No, takže tohle to taky. Prostě opatek mě nevadí v případě, že opravdu ta bota sedí v patě, ale to je primární, vždycky prostě bota musí sedět v patě. Jo. To jsme si vlastně říkali i posledně. Jo. Patně a kolem kotníku prostě, aby nekloktala tam a držela. Tak. Jo. A vlastně druhá věc si říkala sedět palcový kloub. A to je vlastně další věc, pokud mám botu do špičky, úzkou botu, malou botu, tak vlastně já tamto chodidlo nikdy nemůžu tak hezky rozprostřít. To. Tak aby to, jo. To chodidlo prostor. Souhlasím. Protože ono ti to vlastně zmáčkne. Ona ta noha je fakt
A jo, takže ona se pomačká i do té úzké botičky, že jo, to runom tu tokle udělá tu špičku, špičatou. Tak, jo, v lepším případě, v horším zrovna, jdou prsty přes sebe. Zrovna včera. Mě mrzí, že jsem to nevyfotila, jsem tady měla pani a takhle, když se vlastně, ona seděla na lehátku, takhle měla tu nohu, tak bylo přesně vidět, jak má takhle zdeformovaný vlastně z těch bod. A i ty měkký tkáně, víš, že ty jo, prostě byly úplně hranatý v některých těch částech. Já jsem říkala, to je prostě úplně špatně, jo. Že fakt je vidět, co ten člověk nosí takhle už v tom starším věku za boty, nebo co nosil celý život. Jo, že třeba já vlastně jsem na barefootu 3 roky. Asi 2, 3, jako čistě na barefootu. A vlastně i já mám třeba 10 stupňů hallux valgus. Dokážeme to nějak schrnout v pár bodech, zase to, co jsme si tady teď řekli. Takový to základní, když vezmu, že jsem rodič a potřebuju se nad tím zamyslet, jestli moje dítě je jako v pohodě, tak pojďme si říct takový ten postup, jako co teda mám vlastně udělat. Když ten rodič pozoruje, že se mu, nebo zdá se mu, že je něco špatně, tak by se měl objednat k tomu dětskému fyzioterapeutovi. To je v tom raném věku. Jo, potom, když už třeba to dítě chodí, zase se mu něco nezdá, tak u dětského fyzioterapeuta se obrátit. Jo, ty dětský fyzioterapeuti jsou specifický v tom, že se zabývají tím vývojem. Jo, že jsou fakt schopni zhodnotit ty vývojové fáze, už fakt jako od toho úplně malinkatýho miminka. Druhá návštěva teda u toho klasického fyzioterapeuta, který už si zhodnotí další fáze, už třeba i tu chůzi, že jo, nějaký další pohybový stereotypy, třeba dřep, stojí na jedné noze, poskoky, jo, tam je strašně moc věcí, co už se dá hodnotit a s čím se dá pracovat. Důležité je třeba vyšetřit i hluboký stabilizační systém, jestli je v pořádku, jo, protože můžeš mít oslabené bříško od toho překlopenou pánev a už se to promítne i do té nohy. Jo. Takže zase řešit s tím fyzioterapeutem a když není zrovna fyzioterapeut, tak to řešit prostě s jakýmkoliv lékařem. Pokud ten rodič vidí fakt problém v té noze, nebo na té noze, třeba ten valgozní kotník, nebo že to dítě stojí na té vnitřní hraně, tak je fajn, aby ten fyzioterapeut rozuměl té noze. Jo. Jo, že zase máme výčet XY kurzů a ne každý umíme všechno. Jo. Já si taky některý klienty posílám k manželovi nebo jinam, protože na to nemám kapacitu, abych věděla i o těch jiných tématech. Jo. A je fajn samozřejmě, když se všechno řeší komplexně. Jo. Jo.